Pod značkou Vendetta vyjde 22. března španělský thriller Pacient. Je skvělý pro fanoušky ultimáta. Pacient má na Goodreads skoro 11 000 hodnocení a 4 hvězdičky. Hlavní postavou je renomovaný neurochirurg David, který je postaven před těžké rozhodnutí. Jeho příští pacient nesmí opustit sál živý, nebo jeho dcera Julie zemře rukou nebezpečného psychopata, který ji unesl a drží na neznámém místě. Zoufalé odpočítávání začne v okamžiku, kdy si doktor uvědomí, že oním pacientem je prezident Spojených států amerických. Spolehnout se může na jednu jedinou osobu, může jí však důvěřovat. A co všechno dokáže zvládnout za 63 hodin? To se dozvíte v Pacientovi.